doprava, přes ten houka, zkuste tady doprava, jestli náhodou nepojede zase na dálnici, jo, tady to je úzký docela. Na, jede do pěti. Cože? A, už to jde. Pozor. Ježiši. Všechno v pohodě už? Jo, my jsme v pohodě, ale koukám, že vy nemáte SPZ-ku na té motorce a nemáte helmu. No, tak čus. Mějte se. Ty vole, stala z mrtvých do píče. Čau, Kaniel. Oče, já to jsem právě jsem psal ďáblu, čavec. Jau, moje hlavu. Pohodě, buď dobrá. Co ty? Já jsem se zlakol. Čo? Nej, pojď, já mi pojď, ale jsi mrtvá. Jak jako, že jsem mrtvý. Oh, shit. Co robíš? Dobré. To já nic, vole. Robere, brvo. Jedna to. Pane bože, jste v pohodě. To je šišumaria. Šišumarovi to je lítat. To je... To co je? Já do něj kopuju nic. Ten má tvoje kotýnek. Co to? Pro Kristovi rádi jste v pohodě. Výborně, trvalo to dlouho, ale povedlo se vám to. Santos Freeway. Linko 9, ten 4, momentální chvíli za sebou máme i to vozidlo. Oni nás ramujou. Ten Sunrise nás ramuje. What the f... Tak to je jakoby nic, jo. Sunrise narazil čelně. Za kol... Jdem. Za kolegou, vejte, na něj se vyserte. Linko 9, to vozidlo narazilo čelně. Woo! Hujá! Huuu! Woohoo! Woo! Přehol! Woo! Karety budete přijít. Dobrý, je to ready! Dobrý, je to ready. Opakuju, nemusíte tak rychle. Pane Spence! Pane Spence! Už je to jak dál, bro. Říkejte mi, že to jde. Víte mi říct, co to je. Account 35, pan Spencer se tady válí a motorka je 200 metrů pryč. Ty krásu, co to je? Boha jeho. Vole. Viděli jste to chat? Viděli jste to? Do píči to auto.